A ty sankce samozřejmě nepřináší krátkodobý efekt. Oni nezabrání mobilizaci, neodradí Putina od řady kroků. Na druhé straně mají dlouhodobý efekt z hlediska toho, jak funguje ruská ekonomika a bude fungovat. Já bych to nepodceňoval, ten dlouhodobý dopad těch sankcí. Takže já očekávám, že přesto, že dojde k posunům v některých vládách v Evropské unii, tak to základní směřování zůstane stabilní. Já řeknu takové dvě věci. Ta první, Maďary, myslím, že je znám. Kdyby tady seděl Maďar u tohoto stolu a měl vám říct, co si myslí, a opravdu vám to řekl, tak by vám řekl zhruba tohle. Bylo by to velmi tvrdé, řekl by. Mně nezáleží na tom, jak dopadnou Ukrajinci, mně nezáleží na tom, jak dopadnou Rusové, mně záleží na tom, jak dopadnou Maďaři. Jako dokonce i Maďaři nejen žijící v Maďarsku, ale i ti, kteří třeba žijí na Ukrajině a podobně. Takto tvrdý ten postoj je ve skutečnosti. Samozřejmě tento typ partnera je těžký pro Evropskou unii, protože není příliš solidární. Jako, takže v tom si myslím, už se to vlastně nějakým řeší, že 7,5 miliardy, takže, ale já si myslím, že to nejde o to zrušit veto, ono se připravuje nějaký ten reverse Luxemburg opatření, aby se zneužívání veta jako nějak postihovalo, ale myslím si, že tohle není něco, co by Evropa možná nakonec nějak nezvládla. Já si myslím, že Evropa má jiný problém, jestli teda Maďarsko na něco ukazuje, a ten je podle mě daleko vážnější a daleko sáhlejší. Já se to pokusím rychle říci. Ten problém je v tom, ten není jenom v Green Dealu. Já jsem to pochopil v covidu. V covidu jsem zjistil, že to je zajímavé, že farmaceutická výroba je prostě v Číně a že je jinde a dokonce rozsáhlá část, že Evropa jenom ze 70% musí to dovážet. Proč, přátelé, víte proč? Protože je to špinavé. Protože je to špinavé, protože my to tady v té čisté Evropě nechceme. A jestli ten vývoj, a to totiž není jenom Green Deal, to je dlouhá i leta předtím, my jsme vlastně všechny tyto špinavé věci pospouštěli, ano. A žili jsme z těch špinavých těžeb z Ruska a z Číny, takže my jsme se jako chovali jako čistí, ale nechali jsme to, tyhle to necháváme vyrábět. My jsme zapomněli, že ta planeta je jenom jedna. A ten problém je v tom, že jestli dneska to povede ten vývoj, tak ten náš energetický vývoj tak, že se prostě tady nebudou sklárny, nebudou tady keramické závody, nebudou tady baterie se vyrábět, protože to je špína, ať si to vyrábějí v Číně. Kapitě, co to je za uvažování zelené? Protože my tady budeme mít sice zelenou Evropu, takový skanzen bez uhlíku, ale který nebude mít vlastně nic z toho, co by vyráběl. To bude prostě tam. A uvědomte si, že ten vývoj vede k tomu, že Čína, Indie dneska nakupují levné suroviny od Ruska, stále levnější, dokonce velice výhodně. Takže my jsme se toho tedy vzdali, protože jsme to použili jako boj a oni to dneska výhodně nakupují a na tom postaví svůj růst. Takže tady bude ten skanzen a tam bude ten růst. A více, co je důležité, že dochází k dekaplingu. Čína se vlastně odděluje od nás, my od ní a tohle mi připadá dvojnásob nebezpečné, protože jestliže se takto oddělí tyhle soustavy, tak pak se lépe válčí, přátelé, protože když nejste vázaní na toho druhého energeticky, tak mu klidně vyvlá. A jestliže se připravuje válka, tak celá zelená tranzice je k ničemu, přátelé. Nezlobte se na mě, ale jestli tady budou jezdit tanky, tak ty rozhodně ekologické nebudou. A pak ten celý Green Deal je vlastně jenom iluze.